Takže já pocházím ze Starého Plzence, narodila jsem se v Plzni a je mi 12 let, teďkon v pondělí mi bylo. Já jsem se rozhodl tak, že babička řekla, že by se mohl jít na taneční konzervatoř. No a mně se to taky zalíbilo, tak jsem taky chtěl jít. No, pak tom jsme se domluvili ještě s jednou holkou v Plzni, v baletní škole. No tak jsme to vyzkoušeli a dostali jsme se sem. Děti na taneční konzervatoř Praha jsou přijímány ve věku 10 let, to znamená po ukončení 5leté docházky do základní školy. Pocházím z Českých Budějovic a v listopadu mi bude 12. A na víkend jezdím domů. Na začátku se mi hodně stýskalo a teďkon už je to lepší, už jsem se zvykla. Místo z kraje se mi to zdálo úplně absurdní, aby šla v tomhle věku z domova, v 11 letech prakticky, takže jsme o tom nejdřív ani neuvažovali, když nám to její učitel nabízel nebo navrhoval, ale potom vzhledem k tomu, že pořád jí tancování jenom bavilo, ale zdálo se, že jí to jde, tak jsme řekli, jak to zkusíme a ať posoudí odborníci, jestli na to má nebo ne. Rodiče se mě pořád vyptávali, jestli chci sem opravdu jít a já jsem říkal, že chci a ptali se mě ještě, jestli se mi nebude stejskat a já jsem říkal, že když něco chci dosáhnout, tak musím to překonat. Mně je 11 let, bude mi v květnu 12 a jsem od Plzně. Jsem v Praze 3. měsícem a docela se mi tady líbí. Ze začátku ty 2 měsíce to bylo krušný, do toho září to jako to jsem si říkala, že prostě jsme udělali chybu, že jsme jí to měli rozmluvit a prostě říct, že ne, měli jsme být na ní tvrdí, ale teď si myslím, že je prostě šťastná, že prostě je dobře, že bude dělat to, co jí baví. Ten první rok je kritický pro všechny děti a pro ty, co dojíždějí, tak je o to těžší, že najednou jsou vytrženy z rodiny, že musí tady přes týden být na internátu, takže pro ně je to mnohem těžší samozřejmě psychicky, než pro děti, které se vrátí po vyučování domů k rodičům a mají to zázemí hned jaksi po ruce. Nejvíc smutno je mi večer a ráno, protože s rodičmi jsem se taky viděl ráno a večer. No, smutná náhoda nikdy na mě nikdy přijde, ale že bych si řekla, prostě pojedu domů, to ne. Nejvíc je mi smutno, když vlastně, když mi třeba nejde klasika, tak mě nemá kdo třeba podpořit a takhle. Nikdy se to ani nedá tak nějak utišit a buď zavolám mamince, nebo holky mi tady někdy utiší. Je prostě malinká, jezdí domů jenom na 2 dny a je to špatný. Ne? Zase říkám, z druhé strany jsem ráda, už tolik nebrečí, ze začátku teda hodně plakávala, ale díky mobilním telefonům je to teda v pohodě, no, že se aspoň slyšíme 2-3x za den. Tak. Proti tomu smutku většinou volám domů a říkám, stýská se mě mami, chci jet domů a mama řekne, prosím tě, jsi nějaký chlap, tak to musíš vydržet. No a potom se nějak šupím a zase se hrajeme dál a je to dobrý. Z jedné strany říkám, dneska si už je trošku jiný svět, tak zase jsem ráda, že prostě nějak bude samostatná, že se bude umět sama o sebe postarat. Ale z druhé strany bych byla ráda, že by se mi držela sukně pořád, no. Osamostatňovat se musí každý dítě, ne? To je vlastně princip výchovy, aby se osamostatnilo, takže je to trošku brzo na osamostatňování, ale možná tím spíš se k nám bude vracet. Možná, že to je v něčem, že to má i svoje výhody. Vždycky, když já zavolám, že se mi stejská, tak oni jsou úplně z toho vystrašen, takže já už radši ani tam nevolám.
Ne, oni by byli úplně hotoví. Na uměleckých školách, konkrétně u nás na taneční konzervatoři, v podstatě děti jsou pod kontrolou pedagogů od rána od 8 hodin, řekněme, průměru do 4 do 5. A potom ty praští ty odcházejí domů a mimo praští na internát, kde jsou vychovatelé, kteří vlastně převezmou od nás a dohlížejí na ně zase po tu dobu večerní a do rána. Samozřejmě rodinu nemůžeme nahradit nikdy, ale snažím se naslouchat jim, když přijdou, aby mi mohli sdělit, jak ten den prožili a jak se měli a na co se těší, co je pro ně těžké, tak trošičku jakoby suplovat tu maminku se snažím. A musím říct, že na začátku školního roku většinou ten přechod z domova jako od rodiny do našeho domova většinou prožívají hůř jejich maminky než samotné děti, takže naším úkolem je spíš často těšíme ty maminky a než děvčátka. Myslím si, že už to, co ona dělá, vlastně by se dalo přirovnat k vrcholovému sportu a vlastně všechno, co se dělá tady vlastně profesionálně nebo vrcholově, tak vlastně to dětství asi prostě není. Vyčerpaný určitě jsme. Po tom dnu máme nějaký takový třeba přírodopis a zeměpis, tak to už tam přímo usínáme. Ten balet je to taky trošičku drill. Už v 11, ve 12 letech, když musí začínat. Takže oni se už v tomhle věku učí tak jako vědí, že ten život, že to není jako paříčko, že to není něco snadného. A takže jsou takové, řekla bych, že jsou cílevědomé a že jsou ukázněnější než ty ostatní děvčata, bych řekla, že jsou, že to v sobě mají. Každý den máme první 2 hodiny klasický tanec, potom se učíme většinou tak do 3/4 na 4 nebo do 3/4 na 5. Potom jedu domů, teda na internát, a tady se připravím do školy nebo se učím nějaký jazyk a tak. Viduško, a co se týká angličtiny? Umíš slovíčka? No, já jsem byla dneska zkoušen. A dostala? Jedničku. To je naše hlavní povinnost, když přijdou ze školy, tak pomáhat jim ve studiu. Někdy společně počítáme matematické příklady, někdy píšeme diktáty, sami si mě poprosí, že by chtěli přeskoušet, takže společně píšeme diktáty. Nejkrásnější chvíle musím říct, že jsou před usnutím, kdy se snažím těmhle malým dětem číst pohádku na dobrou noc a vždycky dostanou pusu, křížek na dobrou noc, takže takový vroucí vztah mezi námi je. Řekl bych, že by studenti třeba ukončili studium po prvním roce z důvodu, že jim jaksi chybí rodina nebo že strádají psychicky. A pokud se něco takového stane, tak je to proto, že se prokázalo, že jaksi ty předpoklady, o kterých jsme si mysleli, že mají, takže se nesplnili a raději doporučíme rodičům, než aby to dítě se trápilo. Třeba studovalo 8 let techniku klasického tance nebo moderního, že je lépe to dítě vzít a aby se zajímalo o jiný obor. Z klasického tance se hodnotí hodně přísně. Myslím si, že jsem tady slyšel, že se nedávají jedničky na vysvědčení. V prvním ročníku, od druhého ročníku vejš by se měly dávat jenom ty, které to dost dobře umí. Šumičko, raz, i, osm, držbo, svět. Tady učitelé jsou dost naučí. Samozřejmě jsou přísní, ale zlí to asi nejsou. Pořád nám říká, ať si představujeme, že už jsme na jevišti, že jsme ty nejlepší soloví tanečníci, tak ať se taky takhle podle toho chováme. Roli vysněnou mám, je to Odita z Labutího jezera. Nejradši bych tancovala v Národním divadle.
Tak pocházím z Opavy a je mi 20 let. Tom baletu jsem se věnovala už od malička, nějak babička mě zavedla do přípravky, která byla tenkrát při divadle v Slezského v Opavě. No a vlastně na konzervatoř jsem byla přijata ve 12 letech. Vím, že když jsem poprvé přišla na internát, že tam se všechno rozhodlo během 3 dnů, že teda zůstanu v Praze, že jsem udělala zkoušky do 3. ročníku, tak si pamatuju, že to byly slzičky, že to bylo hrozný, že jsem se bála, že tam budu sama, že úplně cizí lidi a teď ty paní vychovatelky některý z nich nebyly příjemný, sice se snažili, ale přece jenom to je cizí prostředí a cizí lidé. Líbí se mi tady město, to je nádherný, že je to hlavní. Potom se mi taky líbí tady ta škola, kterou jsem si vybral. No a vyučující někteří jsou spolehliví. Prostě všechno skoro na Praze. Už od toho 3. ročníku jsem měli i ty klasické tréninky v sobotu, takže nešla bych v pátek jela domů nebo v sobotu odpoledne po tom tréninku, protože vlastně v neděli bych se musela se vracet na internát a cesta trvá 5 hodin, takže se nedalo vůbec časově zvládat. Já jezdím jednou týdně domů, jezdím v pátek, jezdím většinou sám nebo s Nelou Mrázovou a v pondělí jezdím já ráno, jsem rovnou do školy, ráno stávám ve 4:45 a autobus mě jde v 6, takže musím jít tady v Plzni do Plzně, přijedu sem a normálně den začínám. Spíš teda jedu metrem na Zličín a tam mě maminka odveze vlastně domů. A když to nevíde, tak jezdím autobusem. Vlastně 3 roky jsem byla sama na internátě, ale potom už se to nedalo časově ani finančně zvládat, kdybych jezdila já domů nebo maminka do Prahy. Takže vlastně po těch 3 letech, co jsem byla v Praze, tak se rozhodla, že v Opavě všechno opustí a kvůli mě vlastně se přestěhuje do Prahy. Našla si novou práci tady. Takže obětovala pro mě všechno. No. Nezbytná energie. Když tam měla hodně přátel tady, jak říkám, ty lidi nejsou zase tak úplně otevřený, ale myslím si, že tady je šťastná už teďka, že vidí, že jako to stálo za to, že jsem splnila to, co jsem vždycky chtěla dělat a že jsem v Národní divadle. Ona se bojím, jak teda o všechny děti se bojím, ale že Nela je takhle prostě daleko sama beze mě, tak se nejvíc bojím, co se týče zlých lidí. To, jako, to se bojím, protože si myslím, že Neluška má tak nějak zdravý rozum a ví, co tak nějak by měla a neměla podle mě, ale tohle asi ovlivnit nemůže. No. Tady v Praze se mi nelíbí ošklivý lidi, to mě tady jako, jak čtou po ulici a řvou na sebe, tak to mě vadí. No. Nebo když tady večer třeba jezdí houkačky a houkají a já nevím proč, jo, tak to tam v Plzni nebylo ani ve Starém Plzenci. Ve Starém Plzenci tam mám dost kamarádů, protože to taková jako menší vesnička. Já bydlím nahoře na kopci a tam máme kamarády, máme tam hřiště, tak vždycky, když přijedu, tak si hrajeme nebo chodíme si na návštěvy k sobě a povídáme si, co nám jde, co nám nejde, jaký jsou učitelé a jaký jsou tady kamarádi, jak jsou dneska, že... Akorát si ji bude hodit na krk. Vlastně už vím přes týden, že nesmím dávat žádný úkol, co se týče domácnosti, že musí cvičit na klavír, musí cvičit klasiku a že se musí učit. Takže to tak nějak je, těší se teda na malýho brášku, tak to spolu tak nějak dovádí. No a vlastně v neděli už se připravujeme na internát a po obědě vlastně ji vezeme do Plzně na autobus a jede na internát. A co si to zvládám? No, tady je krá. Ahoj, Neluško. Já jí říkám vždycky, ať se stane cokoliv, tak ta máma to z toho prostě bude myslet dobře. Ať se stane špatný nebo zlý, nikdy tě soudit nebude, ale prostě vždycky tě bude brát takovou velká se. To myslím jako, že nikdo jiný asi nedokáže. Matečka! Prostě to mé zlatíčko. To není koní, to je krtku.
máme tři děti, že mám kluky doma, jo, přes týden všechno, ale prostě Naruška přijde a je to tu bum, jo, z hůru nohama, ona prostě přijde za tu rozáří, jo, to už je prostě v ní, jo, prostě to tady lítá všechno, Kuba vřeští, jo, prostě tohle, ale je to něco jiného, no, co je živé, co jsme pro děti neudělali. No za v těch 12 letech je pravda, že to bylo trošku jiný než teď, protože je to krásný se na to koukat, na tohleto umění, ale teďka zase si uvědomuji, že už se nedá žít jenom tím baletem, že člověk musí myslet na to, že přijde doba, kdy už to tělo nebude moct vykonávat tohleto krásnou profesi a že tady bude rodina a budu potřebovat peníze na to, abych vůbec byla schopná tu rodinu uživit a všechno, ale vždycky vzpomínám na to, že to prostě je to krásné, co chci dělat a bohužel se s tím musí člověk nějak zžít. No. Taky hodně, hodně předčasný teď spekulovat o tom, zaprvé jestli dokončím tuto školu, protože to se může ještě různě vyvíjet a co bude dělat potom. Je to náročný, určitě náročná profese, náročný povolání. Myslím, že záleží hodně na ní, jakože během těch let prostě ona, pokud tu vydrží, tak si bude muset ona sama hledat vlastně, co bude dál dělat po škole. Reální uplatnění, co se týče zřejmě hlavně klasického baletu, to se teda jako uvědomuji, myslím si, že to bude mít velice, velice těžký. Co se týče Nelly, určitě ne, ta si to neuvědomuje. Co se týče finanční stránky a takovýhle těch těžkostí, určitě ne, protože to prostě cítí srdcem, asi je to dobře. Ale jako asi si myslím, že musí prostě být nejlepší dřít a dřít, aby prostě se nějak uplatnila, i když to bude mít hodně, hodně těžký. No. Občas mám takový chvilky, kdy si říkám, že už s tím snad praštím, že se to ani nedá někdy zvládat, že už jsem úplně vyřízená, ale vždycky prostě si vzpomínám na to, že jsem to vždycky chtěla dělat a když tancuju, tak jsem šťastná. Co, já nevím. Tak to třeba... Jo, že vím. Já chci říct jenom, aby děti taky zkoušely se sem mít dostat na tuto školu. Je to bezvadné, jenom ať to zkusí, protože jenom ať se kouknou na ty zkoušky. Je to takový jako ještě jiný život, jiná šance. Možná, že se jim změní tím život a že budou ještě šťastnější, než jsou.